Červený. Nemůžu jít psa. Já nevím. To je Christine. Jo, to je nula. To je asi nula, víc, za tu přibývačku, jak tam nepustilo asi. Já to bylo asi nula. Já bych to vůbec nesečetl. Jsi vydal to, já tam mám vodu. Máš otevřený. Na přední, jo. Na ty druhý kužely. To je i ono možno, že Joška.
Jak se jmenuje aspoň? Já jsem si toho list vědomý. Můžeme ho tam dávat, tak to byste povedali. A podle mě to. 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 Jdu překážet. To bys to mám na tom obale. Mám to. Měla strach, že to nepřeleze. Tam mám hromadu nohou. A jednu cíl. Jsou všem 7 roků, že? Měl 7 roků. No právě, no. Má dost. A teď bude teče. Jo. Už točím. Neváhej. Ich glaube, dass deine Hund ist nur super. Thank you.
Jo! Yeah!